Zpěvák, co? Ano. V pořádku. Jo? No. Já ho mám ráda. Opravdu. No fakt. A to bylo vtipný, já to slyšela. To jo. Je dobrý. A čistý? Jo, taky. Jo, jo, jo. Linda Finková, zpěvačka, textařka a tak dále, skladatelka, která naučí zpívat skoro. Takhle, někde jsem ještě slyšel, nejvíc se v životě musí krotit, aby nemluvila prostě, tady můžeš. Jo. Já se to, jo, nemusím, na co? Já se nemusím krotit, abych nemluvila prostě. Já si myslím, že jsem nikdy do žádný televize ani rádia neřekla nic prostýho. Jednou jsem něco četla v rádiu, to byla SMS-ka a bylo to hrozně vtipný a bylo tam sprostý slovíčko, ale ne nějak moc, jo. Jo. Ale že bych jako já mluvila sprostě, to ne. Ani když přijde student úplně tupej na hodiny zpěvu? To si nedovolím, to ne. Ale tak jako taky někdy řeknu, ale neurážím nikdy vůbec. Ale máš se co držet? Ne, furt je to ještě dobrý. Jako až mi bude víc, tak možná, že se budu muset víc držet. I když přijde úplně tupej student? Já tady já jsem tam něco řekla? Ne, právě že ne, ale musela se hodně držet. Já jsem tě obdivu, že se... Já jsem slyšel, že jsou lidi třeba zde přítomní, tak teda na Lužické režimu. Aha. Ne. Nenaučí zpívat každýho. Ne. Tím se nepíšně, každýho ne. Teď se podívám, jestli každýho počí. Chci stoupnout mikrofonu. Rovný. Už nemusíš u mikrofonu, můžeme pívat. Jak se učí zpívat? Já si takhle, já si nejdřív poslechnu někoho, jak zpívá. Opakuj mi tóny. Ne. Čili, tak zaspěj nějaký tón. Tak, ty zaspěj tohle. No. Takhle. To video je zkrácený na minutu asi ze 4 hodin, jo? Než jsme se tam dostali zhruba. A pak se to přes nějaký ještě aplikace hodně upravovalo. Ale to musí být těžká práce takhle s některými studenty, teda žáky zpěvu. Není to těžká práce, mě to děsně baví, ale je to pravda, co jsem říkala. Já když někde přijde úplně novej, tak řeknu, zaspívej mi něco, cokoliv, co máš základ, nebo z YouTubeka, co máš rád, zaspívej mi, když nespíváš na karaoke sám, tak mi to zaspívej s tím člověkem, já to slyším, samozřejmě ten člověk intonuje. A od toho se pak odpíchneme. A takhle, když není mi schopný zaspívat nic, tak pak začneme tím opakováním tónu, jako jsem začala u tebe. No ne, mě ještě pak zajímalo, že ty říkáš, že dneska zpěváci by měli být i trošku hezcí. Zpěvačky. Když, takhle. Že to je důležité, že většina lidí to vnímá. Určitě. Určitě. Je důležité, aby zpěvačka byla hezká, což já porušuju, ale myslím si, že lidi se i rádi na něco dívají. Pozor, když je zpěvačka 200-kilová, je upravená a zpívá skvěle, nebo zpěvák, to je jedno, tak mě to baví taky. Musí teda prostě opravdu ten člověk umět. Ale když je obyčejná normální kapela, tak jasně, že si vezme před sebe hezkou, prostě štíhlou blondýnku, která zpívá. Třeba stejně jako jiná silnější, ale vezme si tu blondýnku, no, je to tak. Takže když tam přijde holka, tak jí řekneš, zhubni, nech si udělat zuby a tak. A ví, že jo. Že jo? Ale... Vypadáš jak Freddie Mercury zpátky, ne, k zubaři? Samozřejmě. Ne, já jsem na to opatrná. Vždycky říkám, holky, když jim je 15, 16 a prostě mají o 20 kilo víc a chtějí být zpěvačky, vždycky jenom říkám, jenom časem pak jako se sebou něco dělej, protože takhle Kleopatru hrát prostě nebude. Co si budeme povídat? A to není nic špatného, to je výběr, jo. A to samé se zubama, to samé se zuby, že jo, mluvila správně, ale můžeš to samé se zubama, no. Je důležité, aby člověk neměl křivý zuby. Já jsem spodek propásla, teď jsem se hlídala. Já jsem spodek propásla, protože před těma 45 rokama prostě byly rovnátka jenom takový ty na noc a ještě každý to nedělal a tak dál. Dneska už bych ty zuby měla pořádný, jako mají moje děti.
Už jsem se o to postarala dneska, jo. Ale je to důležité, aby člověk neměl úplně křivý zuby. I když zase, když se na to kouknu z druhé strany, jsou hezký, lehký odlišnosti, když má někdo ten zub trošku povotočený nebo tak, nebo lehký předkus, ono to u člověka udělá taky svoje, je to specifický a taky to se všim. Co? Ty se směješ, jestli něco chceš říct, tak to řekni, nebo to aspoň naznač. Já nevím, jestli paní jako učí zpívat, nebo zuby spravuje, nebo... Ještě jsem se k zubům nedostala. Ale kdybys potřeboval, tak já se poučím. Žuko, že jsem se... No tak, to, no, tak ty navíc taky děláš, tvoje tvář má známý hlas. Tam učíš všechny zpívat? Neučím většinu, intonovat. Oni umí zpívat velmi slušně, proto se tam taky ty lidi vybírají. Nemůže se vybrat samozřejmě někdo, kdo... Já tam nechci. Kdo nezopákne třeba tón, jo? Si dělám samozřejmě legraci, ale nedělám. Ty lidi musí trošku zpívat, aby s nima nebyla velká práce. A já je jenom hlídám, aby tu písničku zaspívali co nejlíp, nejpodobnějíc k tomu originálu. Ano, a vždycky říkáš, když něco řeknu, tak to platí. Většinou jo, protože vždycky řeknu třeba, hele, tam je jiný feeling, a on mi ten člověk řekne, ne, není, to je jinak. A já říkám, ne, je tam jiný feeling. Feeling je takový to, když neříkáte slova, ale uděláte takový nějaký třeba, jo. A vždycky mám pravdu. Já řeknu, ne, je tam jiný, poslechneme si to a je tam jiný. Tak. Takže zatím. Máš vždycky pravdu? No, tam většinou. Jo. Tam je taky zajímavý v tomhle pořadu, že tam se vlastně dneska už nesmí, že jo? Když se hraje Černocha, tak musí být bílej, když ho zpívá bílej zpěvák. Jo. Krásná. A mě to ale štve. Mně se to nelíbí, protože já si myslím, že ta soutěž na tom byla založená, že když někdo sakra dělá Černocha, tak se natře na černo. A není to přece podle mě jako nějaký zdehonestování toho člověka. Vůbec ne. My jsme tam teď měli Černošku, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenovala. Ona dělala Marilyn Monroe a ona říkala, já bych tak strašně se chtěla natřít na bílo. Měla jenom tu paruku, ale byla tmavá, že jo? A ona říkala, já bych tak se chtěla natřít na bílo a nemůžu. Vždyť to je taková škoda. Ale to nemyslím vůbec zlé, co se budu omlouvat. Je to škoda, byl to prostě for, když se lidi načernili. Taky máte paruku a nemůžete říct, ne, já mám tyhle vlasy, tak budu mít tyhle vlasy. To je to samé s tou pletí. Dělám toho člověka, tak mám vypadat jako ten člověk. A na tom není nic urážejícího nebo špatného. Naopak ten člověk, ten originál, který ho děláme, může být rád, že je tak slavný nebo zajímavý. Že ho děláte. Že ho děláme. Teď to je jako i čest pro toho člověka. To určitě. To není jako sranda. No. No, když půjdem k tým začátkům, ty jsi z hudební rodiny, že jo? Maminka zpívala. Ano. U Karla Gotta. Ano. Taky. Taky, mimo tak jiné. Různě, no, jasně, různě. Ano, ano. Ale tam teda měla nějakou tu slavnou scénu, že? Jak si koupila drahé šaty a mistrově se nelíbily. Jo, maminka. Takhle, maminka byla temperamentní žena. Ano, když byla mladší, tak byla hodně temperamentní. Teď už je, jak se tomu říká? Méně temperamentní. Tak dobře, řekněme to takhle. Teď už to má na háku. Takhle, to je to tež. Teď už to má na háku, vždycky řekne, neřeš, ono se to vyřeší samo. No. Jo, to měla takovou bezvadnou scénku, si koupila tenkrát šaty na jeviště asi za 400 marek, nebo kolik marky, to bylo fakt, a v té době za to táče, to byly hrozný prachy. A ona si to koupila, teď už nevím, jestli byly zelený nebo fialový, ale měly na sobě takový volány a přišla, myslím, za ní Jitka Zelenková a říká, Karel říkal, že ty šaty se mu nelíbí, něco takového, abych to neřekla špatně. Prostě jsou hnusný, jo. Řek. Tak, přesně tak. A maminka se naštvala, vzala nůžky, přišla k němu do pokoje, že ho zatíukala, přišla do pokoje a říká, tak já vám ukážu, že se vám nelíbí, a ty šaty před ním rozstříhala a nacpala do koše, jo. To by já bych třeba neudělala, že jo. To je škoda. Já přemýšlím, jak mistr reagoval, když před ním přijde žena, rozstříhá si šaty na pokoj. Takhle, nerozstříhala to na sobě. A tak. Držela je v ruce. Jo, takhle temperamentní rodina. No. A vy jste vždycky, od malička se tam jako chtělo, aby se zpívala jako úplně od holčičky? Ty jsi byla taková, která se ukazovala návštěvám. Ano. Podívejte, jak... Ano, já jsem byla přesně ta, co se ukazovala návštěvám. Místo zámku si byla... Ano, a musím říct, že já jsem to neměla samozřejmě ráda,
Ty děti nic nesnášejí. Ale když jsem zpívala úplně nejlíp, bylo, když mi byly 4 nebo 5 let, když mi bylo, tak to jsem zpívala úplně nejlíp v životě, jo. Já jsem byla opravdu výjimečný dítě, jsem zpívala úžasně. Pak to šlo že, do kopru a čím jsem starší, tím je to horší. Ale jako dítě jsem zpívala fakt senzačně a maminka třeba mě tak jako ukazovala návštěvám, že hrála na piano. Letěla husička, letěla divoká, přišel na ní střelec, střelil jí do boka. A ona mě ukazovala, jak u toho brečím. Mě bylo líto ty husičky a maminka z nějakého takového zvláštního, jako z toho měla prostě radost, tak mě vždycky ukazovala návštěvám, že u toho pláč. Krásný dětství, už se nedivím, že jsi chtěla být taxikářka nebo laborantka. A co mi ještě maminka dělala, to ona bude mít radost, když to uslyší, ale je to sranda. Já jsem třeba, si pamatuju, jsem ležela v posteli a takhle byla taková další chodba a teď se ozvalo zaťukání, jo. A teď se otevřely ty dveře a ta moje maminka, ale já jsem nevěděla, že to je maminka, protože černý kabát, černý klobouk, rukavice, hůl, deštník a teď maminka ke mně šla a říká nějakým hlubokým hlasem, jako má teď, co jsem, mám teď, co jsem nastydla, říká, já jsem salaka, já jsem strašidlo. A takhle měla povytažený ty prsty na těch rukavicích a takhle mi dělala přes obličej a tím deštníkem mě takhle chytala za krk. No a hele, jsem v pohodě. Jo. Jo. To bych šel taky studovat úplně jinou školu. No. Jo, já tady mám takovou, jestli znáš, co je tohle, jsem to někde našel. Ne, tak není, ale to ještě furt není ono. Budu překvapená, jako. Nevím. Jseš pět... No, když to... Dobře, já to můžu říct, jo, tohle. To jo, jo, jo. To jsi šla místo zpěvu, místo holubičky do voka trefené? Ty jo, no jasně. Ano, šla jsem nejdřív. Můžeme takhle dále si užijet svých dětských prací? Jsi asi jediná v tomhle zále, kdo ví, co to je? No, takhle, já vím, na co narážíš. Já když jsem šla ze základky na školu, tak jsem se hlásila na jazykovku. Udělala jsem zkoušky, ale zjistila jsem, že když se vyplňovaly tam takový ty, co umíme a jaký jazyky umíme, tak jsem byla jediná z těch dětí, který ty jazyky nikdy nedělali. Tam každý, já jsem dělala angličtinu a francouzštinu, němčinu a já nic, že jo. Já jsem tam šla, abych se to naučila a netušila jsem, že už jsem to jako měla vlastně se učit dopředu, že abych už měla nějaký náskok. No, nedostala jsem se na tu jazykovku, odvolala jsem se a nabídli mi na odvolání telefonistku. Vy to hady, co mám na sobě? No, hezký. Ne, to bylo telefonistka, potom brašnářka. No, dneska zlatý dno, jako v pohodě, ale myslím si, že bys ode mě asi nechtěl nějaký pásek nebo brašnu, tak ano. Potom to byla železniční průmyslovka a to mě moc jako nezajímalo, železnice. A pak to byla strojní průmyslovka. A já miluju stroje a jak to funguje, jak je to vymyšlený. Měla jsem motorku, auta, všechno. Mě nezajímá, jestli je auto červený. Mě zajímá, jaký má výkon nebo jak a tak dál. Prostě. To mě zajímá. Když se mi někdo směje, že mám červený auto, tak říkám, to jenom tak vyšlo, že jsem měla červený auto, ale mě zajímá, jaký to má výkon, jak to jezdí, jak to sedí třeba, že jo? Kam se s tím dostanu. To mě zajímá. Jasně, takže strojní průmyslovka, to je moje první škola. A to si teda s láskou malo kreslila, rýsovala. S láskou moc ne. Ano. A já si pamatuju, že jsem jednou obkreslovala výkres, jo. A my jsme to vždycky od sebe obkreslovali s těma dětma. Já jsem seděla vedle Pavla Hampejze. Tak se tak, a senzační. Hezký kluk, bezvadný, kamarádili jsme spolu. Ale Hampejze. A on... No a on samozřejmě líp navrhoval, líp vymýšlel, takže já jsem vždycky, že jo, přes okno to obkreslovala, aby to bylo stejný a jenom jsem tam trošku to popsala jinak a okotovala a tak. A já si pamatuju, my jsme měli učitele měšťana, to byl strašný frajer a on jednou vůbec nic neřekl. Takhle vzal ten jeho výkres, můj výkres, katoral proti slunci, přes sebe, pak to dal od sebe a jenom se na mě takhle podíval.
A já se tak styděla, jo. Nic že neřek. Že se nepodívala na toho Hampejze, jestli on někdo obkreslovat. On věděl, že jsem to opsala já od něj a ne on ode mě, že dal mi nějakou trojku, čtyřku, nevím, ale neřek nic a ne, jako nezhanobil mě před těma lidma, před těma dětma. Prostě protahování, protlačování. To, tak, tak, protahovací a protlačovací trn jsem kresila, myslím, že ve čtvrťáku v pololetí a na konci jsme navrhovali převodovku. Tak to už bych teď nechtěla. Potom jsme se, vím, že si pamatuju diagram FE3C, to je železokarbid trojželeza. A to bylo pro každého strašný. Ten, jsem to zapomněl, chápeš, jasně, chápeš. No, jasně. No, ale střih a pak se mi otevřela konzervatoř, otevřel se populární obor, já jsem nechtěla jít na klasiku, to byl klasický zpěv, ale ten se otevřel, když jsem byla ve třeťáku, populární zpěv. A já jsem si říkala, že teda, když už studuju v strojárnu, tak ji dodělám, ať mám maturitu. A pak jsem šla na populární zpěv na konzervatoř pražskou. A pak už to šlo, zpívala si? Pak už to šlo. V orchestru Karla Wagnera? Ano, všude možně. S Vildou Čokem třeba. Tam mě to by bavilo, tam jste všichni věděli, kolik dobere. Jo, jo, jsi to dobře načet. Jsi říkala, že to byl jediný dobrý, že jste si nezáviděli. No, ale to bylo, já nemám kolik ráda, brav? Když se dostanou někde peníze a teď se každému jako dává na taňečku a nikdo neví, kdo má víc nebo míň, nebo to, a on vždycky přišel a řekl, hele, dostali jsme, já nevím, plácnu 15, máte každý dvojku, nebo litr, nebo 5, nebo to je jedno, dávám příklad, ale máte každý. A to se mi líbilo, že to bylo takový jako na rovinu. Já to mám ráda, no. Jo, ale ta pedická kariéra byla bohatší. S Pavlem Nohou, potom já pamatuju Šmourinku, to byla taky krásná záležitost. Jo, to mi říká spoustu už dospělých lidí, že poslouchali Šmourinku. To byly ty první Šmoulové, co no, zpívali, ty byly jako super. Hodně známí. Pak už se dělali takový ty modernější a to už... Ne, no to už, no, to už jsme nechtěli. A to už bylo jako... Ne, to pak nastupila ta generace, co poslouchala Lunetika, to už nebylo nic pro nás. My jsme měli klasické Šmourinky, muzikály, spousta muzikálů, teďko Okno mé lásky. A ty i píšeš písničky. Jako trošku, ale já na to nemám čas. A to je škoda, protože třeba ty jsi psala pro Moniku Absolonovou Svouknu tě jak svíčku. To... Ano, Svouknu tě jak svíčku, jakože s tím frajerem zatočím. Takový trošku lehký funky nebo to. Jo, to jsem napsala, ale... Proč na tohle téma? Nic, přišlo mi to. Možná, myslím, že se Monika tenkrát s někým rozcházela nebo ji někdo naštval, tak jsem jako napsala, bavila jsem se s ní o něčem a zjistila jsem, že... Asi by takovýhle něco chtěla. Ale jako já se tím nevytahuju, já nejsem zdaleka nějaký skladatel nebo textař. Jo, udělala jsem nějaký texty a nějaký básničky, kravinky a tak dále, ale já spíš radši zpívám. No. Ne to, krásně, ale mi to spíš dávalo to téma, protože ty jsi tady říkala, že u aut tě zajímá výkon, obsah, ano. Jak to sedí na silnici. A ty vůbec říkáš, že jsi taková mužštější nátura v některých věcech? Jo. Opravíš si doma, co je potřeba? Já jsem takovej obojetnej člověk. Já umím plíst a háčkovat a vařím děsně ráda a uklízím, no neuklízím ráda, ale uklízím. A pak mě baví něco přišroubovat, spravit. Tuhle jsem rozebrala drtič odpadků. No, se mi tam něco zaseklo v tom drtiči a zjistila jsem, že ho musím prostě rozebrat anebo zavolat nějakého Ferdu, který mi to opraví. Tak jsem to odmontovala, rozebrala, hezky jsem si ty šroubky dala tak, jak mají, abych to potom nepodělala. A normálně jsem zjistila, že tam je nějaká taková ta sponka, ta kancelářská zasekla, že to nejde. Vytáhla jsem to, hele, a od té doby to dá, je to asi 15 let. No? Díky. Trochu s Honzou propadáme depresi. Já si myslím, že to vůbec ne. Třeba můj manžel, ten neuměl nic takhle spravovat, ale zase objednal někoho nebo zařídil, kdo to spraví. Takže já si nemyslím, že to je špatný, když chlap... Ne... Jo, říkám to dobře, jo? Taky to ne. Dobře. Tak, abych jako Honzo, vám to nevkládala do pusy. Přikivuj, protože má i zbraň. No, jo. Mám. A to nějak po manželství nebo v době manželství si spolu? Ne. To jsem si koupila hned... Hned na začátku manželství. To jsem si koupila hned, jak to bylo možný skoro. To jsem chodila s někým jiným. A nebylo to kvůli tomu, ale my jsme se tenkrát rozhodli, že si koupíme zbraň, uděláme zbrojní průkaz. Prosím vás, nejsem úchylná a nemám v sobě žádný jako... No oni ne, to posoudí, prostě ne. To, jenom říkej ty věci, oni se to udělají sami názor. Tenkrát si pamatuju, že nás k tomu nastartovalo to, že mě mohlo být, já nevím, 23, 25. Jedna slečna nastoupila, myslím, že na Chodově a jela do Průhonic.
jmenovala se Dita Hrabánková, nevím, jestli to není blbý, že jsem to řekla to jméno, ale to je už strašná doba. Jela do Průhonic a evidentně se zjistilo, že ji někdo sledoval celou dobu v tom buse, vystoupil s ní a pak se ona se šla procházet po tom Průhonickém parku a pak musela utíkat, kabelka, boty, něco, šála, knoflík, něco. A ten člověk ji pak odborně rozpáral, zabil ji a rozpáral ji. A já jsem si tenkrát řekla, že udělám jednu věc, aby se mi tohleto nikdy nestalo. Jo, vezme vás někdo strunou v průchodu, nebo se, může se stát spoustu věcí. Ale já chci... Ne. Já teď mluvím... Promiň, víš, že ten pořad končí asi ve 4:15, že... Aha, temnou dobře, noční Prahou, dobře. Někteří jdou nusle třeba, Karlín, tak, přes park půjdou. Vím, že na člověka... Tady slečna je tady sama. Vím, že na člověka může čekat spoustu překvapení, ale já jsem věděla, že tomuhle se chci ubránit. Kdyby náhodou, tak prostě, když budu vědět, že někdo po mně jde, tak se ubráním. Jasně. A proto tu pistoli mám a nemám ji nenosím ji sebou do klubu a nenosím ji sebou do zahraničí, nesmíte, že jo? Ale pozor, já jsem... Nechala si v zákulisí, jo? Nemám ji tady sebou. Ne, to zase takhle nenosím úplně. Ale třeba na chalupě, když jdu do lesa, na houby, tak... No, ten křemenáč je můj. Já? No. Jednak. Že jo? Jednak. Pak můžete potkat divoký prase. To je jasný. Tak. A pak můžete potkat kohokoliv. Když dole... A co máš na zbraň? Browninga. Jo, jo. Tak. A to není velká... Do kabelky nebo do houbarského košíku. Tak, to se Nezbyt. Dá do podprdy. A... Nožík na houby a malý no, browning na prasátka. No, ale pozor, já jsem na to opravdu dělala všechny zkoušky, jakože i psychologické testy a inteligenční a takový ty skvrny, jak jako uděláte tohle a teď řeknete třeba vidím meč a oni hned cítíme nějaké sadistické, jo, tak to jsem tam neměla teda. Rošachov test nebo jak se to jmenuje, myslím. No, nevím. Jo, takhle. Takže všechno jsem dělala, všechny testy tak, jak to má být. A děti v pořádku takhle? Vyrůstají děti tak? Jsou zatím zdravé a živé. No, no. No to říct, ty máš dceru Viktory, kterou leckdo zná, protože už kolik bylo 8-9, když měla velký hit. Jakubem jo, Smolík. Říkej mi táto. Říkej mi táto. A tak fakt moc hezká písnička, jakoby milá pro ty tatínky, který milou ty svoje holčičky, tak si to hrozně rádi poslechnou. A je to moc fajn. Ještě zpívá? Ne. Ne. Nechce. Nechce. Nechce zpívat a zpívá docela slušně. Je to krasavice. Štíhlá, vysoká, že jo. Celá já. Ale ona dokonce i vystupovala se mnou v několika muzikálech jako dítě. A to strašně jí to bavilo. Ale pak řekla, že už to dělat nebude. Přestože vidí, že mě to baví, manžela to baví, vidí v nás, jako, že jsme šťastní lidi a v pohodě, tak prostě řekla, že ne, že chce dělat něco v reklamě a teď končí vejšku a bude inženýrka. Ne, inženýrka finance, bude. Finance, nebo tak něco, no. Ale nějaká, ne, ekonom, něco s ekonomí tam je. Hledat, jestli něco jako vadí na tom, že maminka doma zpívá, protože ten klavír to u Lindy doma, tak to jí nevadí, ale před několika lety v rozhovoru říkala, že jí dost vadí, když doma chodí maminka nahá. Jo, jo, jo. Jo, jo, to jsme se ptali, to jsme měli za úkol v rádiu zjistit, co vadí dětem na nás. No. A ona právě řekla, mami, nechoď doma nahá, teď je to trapný. Takhle. Já nechodím doma normálně nahá. Jenom třeba, před dcerou. No před dcerou klidně. Jasně, no říš. Ale ráno třeba. Víš, když ráno vstanu a svlíkám se v koupelně a potkáme se v koupelně, no tak se nezačnu schovávat před ní, když je to moje dcera. Ale že bych jako přišla k obědu nahá, to ne. Já jsem se snažil trošku poodhalit, jak to tam u vás v rodině vypadá. Slavný výrok, když se ti narodil syn Matyáš, že vypadá něco mezi E-team a Zdeňkem Srstkou, to taky musí potěšit, zejména psychologi. Ano, ano. No tak my jsme s manželem vždycky měli takový jako srandičky, takový keci, no. Tak my to všechno odlehčujeme. Ze všeho si děláme srandu, pokud to jde, protože na světě je takovejch prut, že no, je lepší být veselej. A manžel ještě je manžel, nebo už není manžel? Ještě je manžel ještě. Zatím. Ale už podnikáme dlouho. No ale kroky. Dlouho je to dlouho, ale už to brzo dopadne, ale jsme v klidu, prostě my se těšíme. Hlavně jsme zjistili, že ten termín, co bude, tak máme oba dva volno. A prosili jsme toho soudce,
rozvádějícího. Jestli by byl tak hodnej, že by, jako kdyby nám to nevyšlo, ten termín, jestli by to nemohl přesunout na jindy, kdyby náhodou, že u toho oba dva chceme být, jo. A on říká, to mi řekněte, to není možný, většinou u toho ty lidi nechtějí být, ano. Posílají za sebe někoho, nechtějí se tady ani vidět, ani potkat. A my říkáme, ne, my si uděláme selfiečko, pak si dáme panáka a užijeme si to, my si to jdeme užít, jako. Že jsme v klidu, no tak už je to jenom takový jako krok, no. Jo, takhle vy to máte. A to je dobrý, ne? Ne, to je skvělý. Super. Představ si, kolik lidí se nenávidí, hádá a dělají si věci. A vy si dáte panáka selfiečko? Klidně. No, a v létě manžel klidně přijede k nám na zahradu a mu naleju prosečko. Kde mám to prosečko? Ne, slibovali mi ho. Ano, tak, ano, bude. Tak přijde klidně a vykoupe se v bazénu a mě to je úplně jedno, my jsme fakt v pohodě. A manželství dobrý? A vy jste se známili jak vlastně? Manželství bylo jako relativně v pohodě. Byla velká sranda. Prosím tě. No, je to divný, ale manžel je vtipný i doma. Fakt? To je jeden z mála? To je jeden z mála, většinou jsou všichni naštvaný, že? A se říkalo. No. Ne, tak to ne. To u nás jela takový forky, jako pořád. Furt jsme se tak jako uráželi. Ne, víte, jak to myslím? Neuráželi takový ty narážky. Myslím, že kdyby to náhodou jenom nevěděl říct, kdo byl teda manžel, ale... tak cože? Že nevím, jestli všichni vědí, kdo byl manžel. Kdo je manžel? No, asi jo. Já to třeba nevím. Tak možná... Jsou dva a jeden je malý šedivej. Tak to není on. Takhle, v občance mám napsáno Genzerová. Jo, takhle. No, a teď už jste to všichni pochopili. No, takže u nás doma furt jeli takový ty forky, takový ty narážky a hlavně, když řekneš forek, tak ten druhý ho musí vrátit. A když ho včas nevrátí a vtipnější, tak prohrál, že jo. Takže my jsme furt jeli takovou jako strkanici, já to miluju tohle. A když prohrál, tak co? Nic, trapárna. Jo, trapárna. Byl horší, no. To je pravda, že ty jsi to přenesla i do moderování. Taková trojhlavá saň, to bylo krásný, nebo pořad. Vy dokonce jste vydali knihu Stará, tlustá a blbá. Ale sleduj, jo. Aneb STB zasahuje. Jsem připravená. A tam je někdy mě uzaujalo sedmero pro štěstí ženy. Řekneš to ty, na to mám říct já. Já to bych musela najít. Noste si u sebe termosku na kafe plnou oblíbeného alkoholu. Budete veselé, nenápadné a všechno vám bude fuk. Noste u sebe venušiny kuličky. Tedy vlastně v sobě. Budete taky veselá, taky vám bude všechno fuk. A být nenápadná bude pro vás o to víc zrušující. Vidíš? No, já jsem sám hodně dozvěděl, ano. Hodně spěte, je to dobrá rada. Kdo nespí, má pak zbytečný den. Ano. A tak dále. To je ze života? Z toho manželství? Ne, to je vůbec ze života, ale já mám, víš co, co já miluju, to se ze mě vždycky dělají holky srandu. Na to najdu samozřejmě hned okamžitě, neboj se. A myslím, že... Tak. Ty bláho, máme čas? Máme jo, čas, jo, v pohodě. Některý jsem si můžeme zrušit. Já přečtu, je tam 9 rad. A já přečtu jednu radu, nebo dvě možná. Jak si uchovat co nejdéle mládí. Od 40 let výš doporučujeme nosit na hlavě jediný účes, a to culík. Vlasy utažené do gumičky hezky vytáhnou kůži na obličej. S přibývajícím věkem přidejte na utažení. Od 60 let výše už ale culík nedoporučujeme vůbec rozpouštět. Jen o samotě, anebo při mytí hlavy. A pak ještě jedna krátká rada. Obklopujte se staršími lidmi. Mezi nimi budete vypadat mladší, logicky. Čekaj, něco pro nás promůže? Otevři jenom tu jednu a tady máš. Nedala jsem ti ještě? Ne, ještě já jsem hrozná guma, já si to nepamatuju. Ne, a děkuju. Tak máš věnování. A pro nás, pro muže, sorry, ale s tím culíkem jako... Tak vy máte zas jiný věci asi. Ale nechci teď dělat chytrou, jak vypadat mladší. Tak když si... Nesmíš mít mladší ženu. Zase obráceně, viď? To tě dělá staršího, že jo? No. Takže nějakou tu... Který ten culík nepomůže. Ne.
to zas ne, jo. Ale čím máš mladší ženu, tak jako ano, člověka to jako možná omladí, ale pak ho to vlastně dožene, že jo. To je takový to, já bych chtěla jít do Paříže. Ty už tam byl 18krát a musíš jít zase s ní znova, protože ona tam ještě nebyla. To je hrozně únavný. Takže ideální žena takhle pro muže? V nejlepším věku? Tak ideální, když s tou ženou seš od, nechci říct od malička, ale... Super. Víš, co je ideální? Ježíš, já teď budu hrozně chytrá. Ideální je, když si s tou ženskou buduješ i jako byt nebo barák. Protože to pak vaše, platíte to spolu, zařizujete to spolu a nemůžete se tam odsaď vyhodit. Blbý je, když se k nějaký babi nastěhuješ nebo ona k tobě, tak hrozí, že za pár let tam to nedávej. A jak to, že si posekal tohle, mně se to nelíbí. A vždycky ten druhej, co se přistěhuje, se cítí jakoby hůř. Myslíš? Skoro vím. No to já jsem zažil, i když se přistěhoval nějaká... Tam to nedávej. No vidíš, tak to byla asi drsnější. Byla. A už je pryč, viď? Jo. No tak vidíš. Děkuju za dobré rady. Linda Finková.